Ten batok si zabalil Franta, tajně. Schoval si ho v kotelně a ztratil přitom rukavici. Aha, tak si ho zbalil sám. Náš bambulíček je kadeřní. Že se ho neobjedne. Prosím vás, tu patku trošku přistříhnout, jo? No to je ale Dali ho dobro. jako A vystužit, ať mě to tam drží. Au. Já jsem se byla jenom... Nedřete to tolik. Kdyby za mnou na vodu Franta viděl. Teda, Toni, ty budeš mít ale patku nahozenou. Prosím vás, už ho není strpět. Tak léta jsem to dělal s linou, viď? Tak se nic nezmění. Máte rukavici. No, ještě tady takhle. No. Ne, jdem si helmu, jdeme. Jo, za ouškem. Za ouškem, ano. No to je ale šikulka. No to je nádherný. Kadeřníku, tady ještě. Stolkovskýho. Tady. Pojď sem, Dodám tady. bouchy a tam ani jeden. Bambuličku, No tady. to je ale dobrota. Bambuličku. Že za noc napadlo 20 cm. Já vím, že jsi mě umyl, ale ještě tady. Bambuličku, tady. Taky okno, no ne. Bambuličku, tady. Nižší okno je zajištěné na háček. Takže by si prošli myslel... Potřebuje pauzu. No, co z toho musí probrat? Jsem se odslinil. Teď si musí umýt hubu. Je dehydrovaný. Teď si myje hubu. Bambuličku, Ale a co fakt. já, teď jsi mě nedodělal, ty fuko. Proč ne? Já to poznám. Bambulíku, ještě tady, takhle, počkej, hele. Bambuličko, ještě tady musí trochu. No, ticho. Ať takhle, no tak bambuličku, ještě tady. Bambuličku, ještě tady. Ať se ten takhle, ať se pokudu tady. No, Řekl, že už má prý od makánu. bambuličku, ještě, Nic jiného. bambuliku, Pan Horác v první chvíli chtěl to okno otevřít, ale sám se zarazil, že nemá zničený bar, tak ať je to pro kuku. Prý jsme ještě Ty si nezaplatil. normálně syklá on utek, tyjo. A teď jsem nejsem hotovej. Bambuličku, Prý na No, tebe, a je to hotovo, tyjo. prý na tebe kálí. To vypnu.